Já jako trenér elevů navazuji na to, co se děti naučí v kategorii přípravka. To znamená, snažím se, aby všechno řešili v rychlosti, a to nejen bez balonku, ale i s balonkem. V roli jedna se snažím, aby, aby hráči chodili do nebezpečného prostoru, a aby v tom nebezpečném prostoru řešili všechny situace a hlavně, aby se snažili dělat kličku do volného prostoru v roli 2 je pro mě strašně důležitá aktivita a tvořivost těch hráčů, kterou se učí v přípravce a já to pouze rozvíjím a pracuju s ní. No a v roli 3 je strašně důležitá reakce na pohyb a postavení hráče. V kategorii U11 Lévové se věnujeme taky speciálně brankářům, jsou to speciální lidi, speciální děti, stejně jako v dospělosti a ve všech sportech. A v kategorii U11 pracujeme se všemi druhy přesunů. A pracujeme hlavně s mini přesuny, protože u těch dětí je to nejdůležitější, a pracujeme hodně s hokejovým přesunem. Pro mě, jako trenéra, je jednou z nejdůležitějších oblastí rozvoje mladého jedince jeho osobnost. A na tu se já snažím hodně zaměřit. V kategorii Lévové u 11 je ta osobnost ještě na začátku toho vývoje. A já se snažím tu individualitu, která tam je a kterou si každý chce udržet, ještě trošičku podpořit, protože ta týmovost přichází opravdu až později. A myslím si, že v té kategorii U11 je dobře s tou individualitou ještě pořád pracovat, ale už tam malinko, malinko tlačit tu, tu týmovost. U té individuality skutečně pomáhám těm dětem, aby si uvědomovali tu, tu svoji osobnost aby získávali sebe důvěru, aby si tu, tu, svoji osobnost čím dál víc uvědomovali, aby získávali zkušenosti a vědomosti o tom, co umějí, co zvládnou a co ještě nezvládnou, co by ještě měli a mohli zlepšit. A hlavně strašně důležité je mluvit o tom s nima. Protože když o tom nebudou mluvit, tak si to vůbec nedokážou představit a uvědomit. V kategorii u 11 Lévové se začíná rozvíjet i oblast kondiční a samozřejmě následuje kompenzace. V kondiční oblasti já velmi často používám a pracuju, tak jak je u mě zvykem, s herní součástí. Hry na jakýkoliv, jakýkoliv druhy her... Myslím si, že je to úplný základ všeho a v těch hrách je obsažená veškerá kondice. V té kondiční oblasti se samozřejmě rozvíjím na. Tak ještě jednou. Ještě jednou. V kondiční oblasti se snažím rozvíjet úplně všechno. Snažím se rozvíjet koordinaci, snažím se rozvíjet i sílu, částečně tu silovou oblast. A samozřejmě je to díky nějakému multisportu. Díky multisportu, který, na který potom navazuje ten floorball. U té kategorie U11 skutečně používám veškerý druhy sportu, který si dovedete představit. Od fotbalu přes házenou, přes, přes základy klidně gymnastiky, atletiky a tak dále a tak dále. Nebojte se skutečně používat úplně všechno. Na to samozřejmě potom navazuje kompenzace a v té kompenzaci už se musíme zaměřovat na rovnovážní cvičení. Musíme samozřejmě, protože máme jednostranný pohyb, stejně jako hokej, tak i florbal takový je, a takže ty děti máme potom zkroucený, když, když nebudeme kompenzovat. Takže jednoznačně rovnovážní cvičení, balanční podložky a určitě dynamické změny poloh a tak dále. S tím se naučte za každou cenu pracovat. No a poslední oblastí, na kterou je dobrý už se zaměřit i v této kategorii U11, je samozřejmě výživa. Protože u těch dětí je dobře alespoň o tom začít mluvit s nima, o tom, co je dobrý jíst, co není dobrý jíst a kdy je to dobrý jíst. je úplný základ třeba aspoň jim říct, že poslední velký jídlo je dobrý dát si dvě až tři hodiny před tréninkem. aby to nebylo později, aby jim nebylo špatně. Říct jim proč, přesně, říct jim ten důvod. Ne jim jenom říct dvě až tři hodiny před tréninkem poslední jídlo, ale říct jim, když to uděláš pozdějc, bude ti špatně anebo si to klidně dej a vyzkoušej si to. To je taková moje běžná praxe. Ne jenom říct, nedělej to, ale klidně to udělej a uvidíš, co se stane. Jo? A další strašně důležitá věc třeba k výživě, a to si myslím, že je úplně nejzákladnější, spolupracujte s rodičema.